den, jmenuji se Olga Primešová, je mi 45 let. Momentálně bydlím v Hradci Králové ve svém malém bytě, kde jsem velmi šťastná. A je to možná proto, že Hradec Králové je krásné město, tímto bych vám ho chtěla doporučit k návštěvě. Svou profesí jsem původně učitelka prvního stupně a zároveň soukromě učím angličtinu. Mezi mé zájmy patří kreslení dětských ilustrací, četba, angličtina nebo moderování. Proč jsem se přihlásila do této soutěže, tak chtěla bych získat nové zkušenosti.